Jsem hrozně rád, že všichni pochopili vážnost situace a přes víkend zůstali doma. Město bylo opravdu klidné, i před obchodními domy se lidé nesrocovali a tudíž jsme nemuseli zasahovat s naší městskou policií. Děkuji vám za to, že držíte tyto opatření. Co se týče dalších zpráv, které na vás můžu dát a sdělit, tak od čtvrtka se v Rožnově nezvýšil počet nakažených koronavirem, tudíž přišla po té druhé vlně jakási sklidňující doba. Nevím sám, jak se to dál bude vyvíjet, ale musím apelovat na vás, abyste opravdu dodržovali hygienická nařízení a zůstali doma v co největší možné míře, tak jak jsme to všichni společně teď ukázali o víkendu. Ještě to musíme nějakou dobu vydržet. My se jako město teď zaměřujeme na spolupráci právě s obchodníky, kde vidíme, že se nejčastěji potkáváte. Chceme od nich slyšet, jestli jim nemůžeme pomoct například s vybavením, s rouškami, s dezinfekcí, případně i s organizací vás samotných právě před prostory prodejen. Uvidíme, zatím jsme nemuseli přistupovat k žádným opatřením, zvládáme to všichni společně dobře. Děkuju vám za to, vydržme to.